Nevadí. Jo, ona to je. To nebaví. Tak tam to chvilku, ne? Jo, hele. Už to spadlo moc před něj. On si poradí. No poradí. Ale chtělo by to nějaký domeček pro něj, ne? Zatím má tohle a už tam máme takový kámen velký, až bude větší, tak si to vybrousíme a dáme mu ten kámen. Že my jsme právě tam minule s Buňou koukali na... A tyhle ty žerou co? Přesně to taky tam mám. Ok, no, třeba to je. A já, to zkoumá, co to je dobrý, no, očuchá to? A už na to. Mňam. Hele, jakou má tlamu. Fuj, ten. Ok. Nemají hlas nebo co? Hlavně, že má rád. No,